Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady, jsme live na Twitchi, kecáme, propíráme vás na YouTube, OK. Já se zároveň s tím dopustit do pokračování o tomhletom kitu. Drak čtverka. První vypne, vypneme chat. Vytneme chat, OK. První vypneme chat. Oni mě možná mezi tím vytnou, když se tak budu dívat. Takže žádný announcement, nic z nás nebude rušit, jenom světla. Máme to ve správném zoomíku. Krabička nás úplně nemusí zajímat, že jo? Doufám, že tam nebylo nic důležitého, drahýho. Ale to je jedno. Velká těžká krabice, to mě úplně nezajímá. Drak čtverka jako mod mě obrovsky zajímá. První, co vidím, jsou hodně, hodně povědomí tvary. Hodně povědomí tvary. Jakože hodně povědomí tvary. Odkud? Odlost Lost Tohle to zaseknutí, jo? a teda a teda dále. Vyndávání baterek. To je vyloženě prostě. Takhle je to pro mě lost pová záležitost, ale je to drak. Drak jednička byl skvělej, dva, drag drak dvojka byl skvělej, drak trojka stál celkem zapitel, drak čtverka, toho za chvilku zjistíme. Tady spínací tlačítko, nastavitelný zamykací tlačítko, plus, minus, USB-C. Jediný, je tady obrovská škoda, že mod je ze zinkové slitiny. Byl bych docela rád, kdyby byl třeba z hliníku, stálo by to za něco víc, bylo by to zajímavější. Tady tohleto dřevo je prej jako real dřevo. Jo, že to není žádný fake, žádný podvod. Tady ta kůže je prej real kůže. Jako taky žádný fake, žádný podvod. Rozumíš, prostě 100%. Nebudu to zkoušet. Na spodku není žádný ofouknutí, za to je tady značení, tak jak má být, ale žádný ofouknutí pro článek a tak dále. Proč? Protože když by se náhodou stalo, že mě budou potřebovat články odfouknout, oddychnout si, uprcnout si, takzvaně, tak mě takhle kryt, jo? Že žádný problém, nemám v ruce šrapnelový granát. Odpružený nerez ocelový závit, Spark Your Life, zrovna jak se bavíme o tom odfouknutí baterky, tak Spark Your Life mě nezní jako úplně nejlepší slogan k vapingu, ale dobrý, proč ne? Proč ne, že jo, jasně, no. Začíná to vždycky jednou jiskrou. Bráško. Přejdeme k funkcím. Jedu po v nastavování, což se mi docela líbí. Tady nemám vůbec nic proti. Tady mám to nastavení zamykání, což je docela OK, podle mě. Tohle se mě líbí, ale kdo si mě psal v komentáři, že se mu to asi po týdnu vyhnojilo. Neříkám nic, nevím, nebudu ani potvrzovat, ani, jo, rozumíme si, prostě neřeším. Teď jsme tady v odemčení, ale tohle je taky v odemčení. Takže jdeme to zamčit. tak správně. Tady jsme zamčení, tady, jsme v odemčení. Můžu spínat na atomizéru, což je pro mě jako hodně OK. Dobrá, rychlá funkčnost. I když jsem měl v té zprávě, že se to po týdnu vyhnojilo, přijde mě tohleto jako fantastický nápad. Není to hardwarový zámek, je to softwarový zámek, který si můžu nastavit, jak já chci. Raz, dva, tři. Nic. Raz, dva, tři, čtyři. Nic. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Vypnu to. stejně tak potom zapnuto. Raz, dva, tři, čtyři, pět. To 1, 2, 3, 4, 5. Je dobrý, ne? Logo tak, display tak. Nice, nemám nic proti, ale fakt skvělý. Výkon od 5 do 170W. Ve smart režimu by mě do 170W neměl pustit. Přesně tak. A nepustí. Paráda. Na 5W samozřejmě žádný problém. Neprotočím se. Jo? Když si do menu, plus minus, Loop jsem v menu. Mód mám na výběr Smart, RBAčko, to je jasný, jedu si vaty přesně podle sebe. Ovšem jako Eco režim, jakože ekorežim, jako Greta Thunberg režim. OK, nemám nic proti, zkoušet to nebudu. Fajn, <laughs> jdeme zpátky do módu. Mám tady TC, to si vyzkoušíme. No a krok zpět. TC, OK. Jdeme na TC. Titan, Nikl, Neres a já chci Neres 316, ků, Cajk, testovací atomizér. Hned zjistíme, jestli už zase stojí TC za něco, nebo jestli je to pořád napitel a zůstáváme prostě na vatáži. Tak, stupně Celsia, Fahrenheita, jsme ve Fahrenheit. -ech. 6 stupňů Fahrenheita neprotočím. Pojďme do nastavení. Tak, blikají mi vaty. My si dáme typicky 60 wattů, tak jak to máme rádi. Tady už jedu pod 0,1. Úplně nechápu, proč jo. Když v normálních vatech, Jedu po jednom vatu, proč mě tady nutí jet po 0,1? To je takový trošičku postižený, ne? Jako ne úplně logický. Takže plus a spínací tlačítko, nastavuji výkon, minus a spínací tlačítko, nastavuji, si stupně Celzia nebo Fahrenheity. OK, stupně Celzia, pustím je do 315, zase mě neprotočí. V rámci bezpečnosti a minimálního emotional a hlavně physical damage jdu na 200 W. Odpor na načtený je správně, což docela čučím. 200 W. První sepnutí, pojď. To vypadá do... Jo. Počkej, cože? Jako... Jako really? No. Na poprvé zabral, na poprvé napsal prostě ček a ty vole, pruser jako hajzel, ty to budeš ignorovat, bum, a on ti tam střelí takový granát, že nepochopíš, která by je. Povolíme, aby se nám odnačetl odpor. Jsme bez odporu. Nahodíme, nice. Sepnem na poprvé TCčko funguje. Dobrý, ty se to rozhodneš ignorovat, pojď, plesk, tady máš, vole, pane zadržky, debile, vole. To máš za to, že neposloucháš. Takže TCčko je... Všichni víte, kde. Krapec smutný, jo. No a teď už se mě nechce probírat zbytek. Prostě, hej, vůpů, proč? To je jedno. Takže naše volba, dámy a pánové, zůstáváme RBA nebo Smart? Screw the rest. Nevadí. Co tady máme dál? Switch, nastavení tohoto přepínače, zámek všeho, zámek funkčních kláves a vypnutí, zapnutí. Pojďme to vyzkoušet jedno za druhým. OK zamčeno, neuděláš nic, neuděláš prostě nic, jsi zamčený, neuděláš vůbec nic. Vodemčeme, jdeme do menu, switch, zamčeme off, vypnuto, odemčeme, zapnuto. Tohle se mně hrozně líbí jako volba, to je boží. Nemusíš pěti klikem masakrovat ten hlavní spínáč, Prostě klik, čau pipi, mám to celý zajištěný, můžu to mít v kapse, protože se to nemá, nemá jak sepnout. To je hustý, to je prostě dobrý. Nemá se co, jak, vůbec, kdy, kde přehodit. OK, plus, minus. Pův rezet, jasně. Co dalšího? About, verze firméru A další věci. A kolor, samozřejmě můžu si vybírat barevný. Témátka. Yellow, purple, green, pink, classic. Bráško, já chci green. Nice. Jo, takže nastavení je strašně jednoduchý. Co je klasik? Klasik je klasik, chápu. Pink, yellow, purple. Ukažně purple. No, na kameře to vypadá víc jak modrá, ale je to purple. Tohle je podle mě designově povedený mod. Škoda, že je na tom zinková slitina. To je prostě škoda. To je velká škoda. Na druhé straně nefunkční TC. Hej, jako dobrý, ten prvotní pokus. Pojď na. Tady máš jako varování. Zastavilo se to. Dostal by zdráhit. Point. Chápeme se nesmíš se rozhodnout to ignorovat. Hej, kolikrát se mi stalo, že mi mod sepnul blbě, nebo nesepnul, nebo udělal prostě něco a já hned spínám po druhý. Takže ti úplně jedno, se TC máš nebo ne, protože hned na to druhý sepnutí ti dá takovou facku, že tě to normálně postaví do pozoru a zaroluje ti to špičky, jak turecký botičky. No a to nechceš. Takže TC opět nefunkční, zůstat v režimu RBA nebo Smart, to bude asi nejlepší možný nápad. A provedení zbytek, já si myslím, že taková klasika, která je designově OK, je to těžký. Je to už tak hrozně těžký. Ale líbí se mi to. Designově se mi to líbí, obrovsky se mně líbí ten prvek toho přepínání. Jo, prostě a je to. Trt. Trt. Mohli bychom dát nějakou zátěžovku za jak dlouho. To scípne. Ale to je věc, do které já nejdu aktuálně. Každopádně měl jsem to ve zprávě OK. Pohnojilo se to borcovi za týden. Já jsem mu na to řekl, tak to reklamuj, ne, ty vole. Ty to prostě reklamuj a neřeš to po týdnu. Celý kouzlo. Já s tím problém nemám. 14 dní nebo tak nějak ho zkouším, chvilkama tak, chvilkama tak, jo, protože mám spoustu různých vejpů kolem sebe a není to prostě vo jednom módu, nemám s tím žádný problém. Jako funkčně, protože já nejedu TC, jedu tanky, do kterých vidím, takže vidím, že mi padá hladinka, hned si dolejvám, OK, tak prostě TC mě úplně netrápí, navíc nejedu na rizikových drátech, buď to jedu na Rezocel nebo Nichrom, jo nemám s TCčkem problém, že prostě nefunguje. Je mi to jedno. Je to úplně šumák, jenom mi je to rozčiluje a preferuju u těch výrobců. Radši, radši tam tu funkci nedej, než aby si tam dál machroval, jak je to hustý, ale ta funkce byla nefunkční. Něco jako smog. Jo? Smog byl vyhlášený spoustou recenzentů, že prostě jim nefunguje TCčko, co udělá smog, Všichni tihle recenzenti jsou dementi, nevědějí, o čem mluví, naše zařízení fungují perfektně a dokonale. Hip, hip, hurá! No tak takhle znaje, že? Zbytek, poměr cena, výkon i s tímhletím atomizérem v kitu si myslím, že... Chtěl by ten palec jít nahoru za originální nápad, ale nepůjde nahoru, protože je tam nefunkční TC, takže se mi to furt tak jako pere. S tímhle tím vyzkoušíme ještě 0,3 ohmů hlavu, jsem na to strašně zvědavý. A pak se finálně zorientujeme, co a jak, co se týká právě funkčnosti a celkového přínosu jako setu, jako kitu. A budeme na to koukat jako začátečník, protože začátečníci mají rádi mraky. Teď někdo si před chvilkou v četu někdo říkal, že Ježíš Maria, k čemu výkon 177 W a k čemu takovýhle šílený mrakovadlo. 177 W je číslo, tak jako u auta na tachometru. Jsme se dívali jako malí. je, hele, on tam má 220, wow, on tam má 260, wow, jo, rozumíš? To je celý kouzlo. Když tam máš 170 W, neznamená, že na to prostě na 170 nebo 177 W pojedeš, ale prostě to tam je. Co se týká tohodle, dává to fakt přehršel mraku, ale chuťově hodně dobrý. Nemám, co bych tomu dál řekl to mě dejte vy do komentářů, co vás zajímá, co jste postřehli, jaký máte vy připomínky a tak dále, tak dále. To samý chat na Twitchi, OK. A šup, nahodíme četisko zpátky, já se s váma rozloučím, čet se s váma taky loučím, mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád, čekněte Twitch s náma pro příště, OK, od půl osmé dál, podle nálady. A samozřejmě čekněte i můj Patreon, čekněte TP, čekají tam na vás dárky a vám za to budu obrovsky vděčný, protože vy držíte můj kanál nad vodou. Díky předem. A takže vám přeju jenom pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si s náma život. Rozmazlujte se, bavte se. Hlavně nekouřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau, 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 zdarec a mějte se fanfárově.